V jedné variantě Valníku měl šofér kolem sebe jen otevřenou budku s plátěnou stříškou. V té druhé byla budka pevná a zasklená. Dvířka byla většinou jenom jedna na straně závozníka. Na záběrech sestavených tak trochu bez ladu a skladu se představují různé valníky používané brněnskými podnikateli. Brněnskými proto, že v Brně sídlila nejenom zbrojovka, ale také firma Terrafilm, která tento snímek v roce 1930 vyrobila. Vidíte, ve škole jsme se učili, že za první republiky byla jen a jen bída. Valníky, kterých se prodalo asi 1000 kusů, stály od 33,5 tisíce korun výše. Hravě uvezli 700 kg čehokoliv, ale docházelo prý i k velkému přetěžování. Ale zetky vydržely hodně. Karosérie časem doznala řady změn. Přibyla druhá dvířka, došlo k prodloužení podvozku. Na podvozek byly montovány i různé užitkové nástavby. Sanitky, pohřební, hasičské vozy, skříňové dodávky. Nakonec něco kulturnějšího, než jsou šunky a víno. I když i noviny mohou být nekulturní.